Turnaj v Malé Kopané má v Kozmicích již svou tradici. Letos se konal již po 8. Je to vždycky za účastí kolem 16 až 20 mužstev. Dneska se nám přihlásilo 17 mužstev. Týmy se na tento turnaj sjeli z širokého okolí. Máme tady mančafty prakticky z Ostravy, jsou tady z Kravař, kluci z Benešova, z Kozmic, jo, z Darkoviček, tady z takového z okresu okolí. Rozhodčí Pustěla byl výborný, jako čau Pustěl. A hrálo se nám skvěle, tady to Kozmice mají výborné zázemí. A jo, dá se to líbnout takové horko a soupeři vynikající. Pak klobouk dole, až na to mluvení, tak hrají velice slušně a korektně. Zápasy byly sehrány na třech hřištích za velké podpory přihlížejících. Hraje se systémem 2x10 minut, 1+4, střídá se hokejovým způsobem, tudíž, že si může každý oddíl libovolný počet hráčů zaregistrovat. Každý hráč, ale i divák se mohl posilnit také připraveným občerstvením. Chtěl bych poděkovat obci, protože obec nás zaštiťuje v této akci a všem sponzorům, kteří se tam v tomto jako podíleli. Po urputném boji nakonec vítězně vyšly tyto týmy. Na třetím místě skončil Dolní Benešov, na druhém RTR Lešení a vítězem celého turnaje se stal místní Habeš. Na první tři vítězné týmy čekaly tyto krásné poháry. Z Kozmic Markéta Jeníková.